Dobrý den. Přeji vám všechno nejlepší v roce 2017. I v něm vám budeme přinášet čtvrtletní televizní zpravodajství z Lužic. V prvním magazínu letošního roku se především poohlédneme za adventními akcemi a začneme rozsvícením vánočního stromu. Kulturním programem a slavnostním rozsvícením vánočního stromu začíná tradičně advent v Lužicích. Málo kdo z místních si nechá ujít moment, kdy vánoční strom poprvé zasvítí. Davy místních se ale u obecního úřadu vždy tísní už dlouho dopředu. Místní seniorky napečou cukroví, které může kdokoliv ochutnat a ještě si u toho něco přát a přispět drobnou korunou na dobrou věc. Letos si ale ženy připravili něco navíc. Snažíme se pokaždé přinést něco nového. Letos nám pomohly velmi seniorky, protože se rozhodly připravit betlém, živý betlém. V průběhu hlavního programu letos vystoupil například chrámový sbor a samozřejmě děti ze základní i mateřské školy. Působivá vystoupení byla tentokrát o něco kratší. Nechtěli jsme, aby to bylo moc dlouhé, protože po loňských zkušenostech nám pršelo, takže jsme to až tak moc neprotahovali. Hlavnímu programu předchází tradiční jarmark v Sokolovně, kde mohou příchozí koupit drobný dárek pod stromeček. Ve stáncích nabízejí své výrobky především místní, kteří se mají čím pochlubit. Pódium letos obsadil z vlastní náplní Junák ze sousedních Mikulčic. Na zimní měsíce připravil muzejní spolek výstavu o oblečení, které hřálo a někdy ještě i hřeje naše babičky. Vlňáky se začaly používat až ve 20. století, kdy nahradili starší ženské kožíšky. Vlňáku je hrozně moc. Existuje, když jsem si připravila materiál, tak jsem našla 24 vzorů. Takže my jsme nasbírali velké množství. My sami máme v našich zásobách jenom 15, ale všechny, které tady mohou návštěvníci vidět, jsou zapůjčené. Takže já si myslím, že k těm nejzácnějším patří vzor král. Pak tu máme takové zvláštní názvy, masový, potom třeba agrárnický, nebo paprčkový, či pohřební a tak dále. Vzory nebyly krajové, protože doma si je nikdo nedokázal vyrobit. Vlňáky se vyrábí takové ze speciální stříže australských ovcí, potom ta spřádaná vlna se tká a z toho sukna to se ještě opracovává oplachováním, bácováním a tak dál, až z toho vzniká velmi kvalitní sukno a z toho se tvoří potom ty vlňáky. Jejich výroba skončila v 50. letech minulého století, nicméně díky kvalitě materiálu se dodnes předávají z generace na generaci. Během vernisáže si je vyzkoušeli i členky muzejního spolku. To jsme byli domluveni, protože z těch žijících už jsou jenom tři, které chodí jako denně v kroji. Kromě vlňáků uvidí návštěvníci výstavy i další zimní doplňky, třeba slovácké čižmy nebo kabát. Změnila se i expozice v minigalerii. Jan Herman tam vystavuje koláže, jejich základ tvoří v některých případech obálky z Austrálie. Říkám tomu filateli koláže, vycházím z obálky a známky, použiju motiv na známce a udělám z toho koláž. Podobně vznikají i jeho skic koláže. Během vernisáže vystoupil ve starém kvartíru chrámový sbor. Samotnou výstavu můžete navštívit v otevírací době starého kvartíru ještě v lednu. Setkání s Mikulášem proběhlo v Lužicích v sobotu 3. prosince. Celý program zahájila dopolední projížďka cyklistů, vedených Josefem Zimovčákem a Luďkem Benadou na Mikulčické Vali. Skupina sportovních nadšenců tím zavzpomínala na svůj letní výlet do Francie. Již tradičně pořádáme v období Mikuláše akci s Mikulášem do Francie. Vždycky k tomu dáváme nějaký podtitul a letos jsme k tomu přidali název projektu Kolo zbližuje. To proto, že účastníci tohoto projektu se vydali do Jít na kolách a chtěli by se tady i odprezentovat a následně i besedou zaspomínat na své zážitky z cesty do Jít. Ve 3 hodiny odpoledne pokračovala dětská část programu v areálu Lužické sportovní haly. Připravený tady byl zábavný program plný soutěží. Nechyběl ani Mikuláš se svojí sladkou nadílkou. Letos jsme chtěli udělat trošku změnu. V dřívějších letech tady bylo připraveno několik stanovišť, které děti obcházely a za splnění úkolu na tom stanovišti dostali lísteček a potom nějakou odměnu. Ale to jsme si říkali, že pozveme profesionálního čerta a Mikuláše a těm dětem necháme takový volný průběh formou zábavného programu. Celé odpoledne zakončilo setkání a beseda s účastníky letního projektu s názvem Kolo zbližuje. Její návštěvníci se dozvěděli, že cyklisté, kteří jeli do Francie, měli strach nejen z kilometrů, ale také z vydatné francouzské kuchyně.
To bylo takové spíš nebezpečné, protože tamto jídlo a pití je velmi výdatné a kalorické, takže jsem z toho, to mi činilo nějaké vrásky, to jídlo tam, protože tam se jedlo pořád. S dětmi při folkloru si užívali adventní čas účastníci setkání souboru v Lužické Sokolovně. Zaplnili celý sál. Do pořadu nám dojeli Slunečko z Dolních Bujanovic, přijali naše pozvání, pozvání tež přijal Nechoránek z Prušánek a Poměnka z Tvrdonic. Výběr nebyl náhodný, všechny jmenované dětské soubory totiž spolupracují s dětskou cymbálovou muzikou Lužice. Doprovázíme tady ty folklorní soubory, už Poměnku vlastně už nějakým dlouhým rokem jsme s nima, dalo by se říct, že už jsme jak když jejich cymbálka a tady ty dva soubory se k nám letos připojili. Ze spolupráce tak vzešla speciální akce, kde se všichni představili společně. Setkání bylo premiérové a mělo hlavně utužit vztah dětí k folkloru. Vidíme, že ty lidové tradice u dětí pomaličku vymizejí a byli bychom rádi, abychom tyto tradice obnovili. Lužická cymbálová muzika doprovází dětské soubory i na přehlídkách nebo soutěžích. Akce v Lužicích měla ale podpořit náladu blížících se Vánoc. Jak v úvodu zaznělo, dalo setkání dětem možnost se ukázat na pódiu publiku bez jakéhokoliv stresu, jen tak pro radost. Už 20 let působí v Lužicích pobočka základní umělecké školy Dolní Bojanovice. U této příležitosti uspořádala předvánočními svátky koncert, určený nejen pro rodiče dětí, ale pro všechny zájemce o hudbu. Naše pobočka lužická vznikla před 20 lety. A vznikla z popudu pana Rutara, který tady byl tehdy starostou a chtěl, aby děti nemuseli dojíždět za hudebním vzděláním. Na výročním koncertě se nepředstavili jen děti z Lužic, ty měli možnost zahrát si na pravidelných besídkách. Tentokrát vystoupili i jednotlivci a soubory z Dolních Bojanovic a také učitelé této základní umělecké školy. To byl úplně první koncert po těch 20 letech tady v takovémto rozsahu a na takovéto úrovni, dá se říct, protože ještě nikdy sem nepřijelo tolik dětí z Dolních Bojanovic. V současnosti chodí do pobočky základní umělecké školy na 30 dětí. Učí se tu hrát na klavír, violončelo, dechové nástroje a nedávno vznikl pěvecký sbor, ve kterém účinkují i děti z Lužické základní školy. Na koncertě vystoupil jako součást sboru Muzika Magnifika z Dolních Bojanovic. Po několika letech, kdy otužilci v Lužicích poslední den v roce mohli do sytosti plavat, museli vzít tentokrát za vděk jen několika tempy. Rybník Cihelna pokryl led, takže populární akce nebyla až tak plavecká, jak by si někteří z účastníků přáli. Spokojenost ale panovala, protože voda byla skutečně ledová. Podmínky jsou krásné, je zima, voda má kolem 1 stupně, venku je mrazík. Já myslím, že pro nás, pro otužilce, je to nejkrásnější, co může být. Jo, bylo to dneska úplně super. Perfektně, už jsem teda 3 neděle nebyla, už dlouho docela, měla trošku strach, ale dobrý to bylo. Celkem se v Lužicích na Silvestra ponořilo do vody 38 otužilců. Největší obdiv si mezi nimi zaslouží lužický pořadatel. Na svůj koníček nezanevřel ani poté, co při otužileckém plavání na začátku roku 2016 málem přišel o život. Já jsem loni plaval v Pardubicích a dostal jsem srdeční zástavu. A byli jsme mrtví 14 minut. A zakázali mě plavat, doktoři, zakázali mě plavat. A já plavu dneska, vidíte sám, na své riziko. Mám kardiostimulátor, ale prostě baví mě to, žiju pro ten sport. Plavci měli pohyb omezený jen na okolí mola, kde byl led rozbitý. Přesto se někteří pokoušeli na něj dostat. Pevný byl ale až ve větší vzdálenosti, což jeden z otužilců názorně dokázal na bruslích. Obec všeobecně podporuje tady podobné spontánní aktivity a zejména tedy organizačně zastřešuje takovéto akce, konkrétně tady na tom silvestrovském plavání se jedná o zajištění bezpečnosti. Dá se říct, že takovéto plavání je součástí toho celoročního programu, který se tady v tom areálu vodní plochy Cihelna odehrává. Postupně se snažíme dovybavit tento areál, co hlavně chystáme pro příští rok, tak celkovou rekonstrukcí mola pro vstup do vody.
Setkání otužilců zakončilo minulý rok v Lužicích a také úvodní magazín, který pro vás připravila regionální televize TVS. Přeji vám krásný den.